Kdo bude první českou superstar a proč? O to se přou stálice hudebního nebe Helena Vondráčková a Karel Gott. Ropný magnát Michail Chodorkovský za mřížemi. Jak se v Rusku dělají pořádné peníze. Střepiny už za chvíli. Vášnivý fotograf amatér zachycuje hledáčkem aparátu svět v celé jeho kráse. Tvoje fotky jsou úžasné. To je moje děvče. Jen jednou, kvůli umění. Nenávidím moderní fotografii! V pondělí večer se stane slavným Pekr na Nově. Známé heslo sportovců zní: ve zdravém těle zdravý sluch, ruch, duch nebo vzduch. Chcete být milionářem? Sledujte v úterý na Nově. Chtěl sekat dobrotu, ale nebylo mu přáno. Mám plán. Propuštěný lupič Bruce Willis a agentka Andy McDowell podléhají svým slabostem. Měl jsem malou nehodu. Bolí to moc? Kde je můj díl? Mám slabost na hříšníky. I já mám slabost na hřích. Hudson Hawk. Úterý večer na Nově. Čekejte nový seriál. Dívka Thalia zjistí, že její praví rodiče zmizeli na dně oceánu. Vydává se pátrat po jejich osudu. Najde nejen spojence, ale i nepřátele, kteří brání odhalování rodinných záhad. Nový seriál Modré hlubiny v neděli 27. června večer na Nově.